Kusovníky v systému BOM-Cloud. Kusovníky v systému BOM-Cloud je možné tvořit dvěma způsoby. Prvním je import, buď to import definovaný uživatelem, anebo přímý import z konstrukčních programů, jako jsou Autodesk Inventor, Solid Edge, SolidWorks. Tvorba kusovníku ručně probíhá následovně. Vlevo strom výrobků definovaný uživatelem podle skupin, pod nimi zatříděné výrobky. Na pravé tlačítko myši funguje nabídka stejně jako v rámci celého programu. Při kliknutí na výrobek se zobrazí tabulka s revizemi daného výrobku, název výrobku, číslo výkresu, předpokládaná roční produkce a správce dokumentace v záhlaví. Roční produkce je určena z důvodu plánování. Níže je uvedena tabulka revizí daného výrobku s číslem, s poznámkou, s počtem hodin potřebnými pro výrobu dané revize výrobku. Rovněž z důvodu plánování výroby status revize rozpracovaná, dokončená, schválená a správce revize může být jiný než správce dokumentace. Kusovník. V kusovníku jsou definované sestavy, podsestavy a jednotlivé položky. S kusovníkem lze pracovat tak, že se dá otevřít, zavřít celý, lze zapnout funkčnost drag and drop pro přesun položek v kusovníku. Hlavní operace v kusovníku: vložit sestavu, vložit do ní podsestavu, vložit položku. Tato funkce je určena pro případ, pokud stojíte na sestavě, vkládá položku do sestavy, pokud stojíte na položce, vkládá sestavu další. Pokud je nutné v nejvyšší úrovni vložit položku stejné úrovně, používá se toto tlačítko odstranit položku. Odstraní položku. Zadávání jednotlivých sestav a podsestav. Lze nastavit automatické číslování. Tak, vytvoříme si sestavy. Je jedno, jestli se vytváří prvně sestavy, následně podsestavy. V rámci sestavy lze zapnout to, že se buď to povolují nebo zakazují názvy výkresů nebo sestav se stejným názvem.
Pokud chci vkládat jednotlivé položky, začínám názvem, zkratka určuje název, který byl přiřazený uživatelem k danému nebo k dané skupině polotovarů tato. Takže pokud zadáme U, tak je jasné, že položka je U profil. Lze vybírat z nabídky zkratek polotovarů. Pokud víc položek má stejnou zkratku, lze vybrat další. Pokud není vybrána zkratka, lze vybírat z celých skupin. Pokud začnu psát, zobrazuje se rozevírací seznam. Základní rozměr Účko 160 dává na výběr z několika různých základních rozměrů, různých norem, které obsahují tento rozměr. Velikost 4500 mm. Rozměrová norma, která obsahuje základní rozměr 160, pokud chci českou normu ČSN, pokud chci německou normu DIN, pokud jinou normu zadávám jinou normu. Materiálová norma značí jakost materiálu. ČSN 11523. Zde možné zapsat poznámku. Takto lze vytvořit celý kusovník, lze libovolně přepisovat a měnit dané označení.